Dobrý den, já se jmenuji Karel Pánek, jsem jedním z hlavních organizátorů akce Pilsen Basking Fest, což je festival, který je zaměřen na prezentaci pouličních umělců. Jsme jedním z největších festivalů v České republice, ne-li největší, kromě Prahy, kam se svíždějí umělci z celého světa. Náš festival probíhá 4 dny, celkově od 12 do 10 hodin večerní, i s tím, že máme program zaměřený po 12. hodině na sejlení disko a podobně. Basking je pouliční disciplína pouličních umělců, která je vlastně nejdrsnější a nejtěžší z toho důvodu, že se musíme umět poprat s každým počasím a také s přízní každého diváka, který nás jako umělce dokáže odměnit svým vlastním příspěvkem do klobouku přímo aktuálně podle toho, jak jsme ho zaujali nebo ne. Myslím si, že jedním z našich hlavních propagátorů a zároveň člověkem, který za námi hodně stojí, je pan Martin Baxa, který nejenom nám pomohl změnit vyhlášku v Plzni, ale zároveň tak, abychom mohli baskovat, a zároveň nám udělal na celým festivalem záštitu. Podobným silným mužem v plzeňském regionu je i pan primátor Martin Zrzavecký, kterému tímto děkujeme velice za jeho podporu a těšíme se na to, až přijde. Takže neváhejte a určitě přijďte také.